nějaký toho jsem si prdel v dodávce. Ano, tady jsme všichni, tady je nějaký debil. Záhedě. No, dobrý, co stačí. Dobře, Milane, tak si to natoč. Je tam hovno vidět? Tam hovno vidět. Jo. A nevím, jak si pěkně zmrdě vezou prdel všichni. Zaspívej nám, ne? Snad tam hovno vidět úplně. Zaspívej nám. AFL. AFL. Mluvím perfektně anglicky. AFL. Mám bohatou slovní zásobu. AFL. No ne, řekni nám něco nového. AFL. Ale Rado, můžeš zpívat. Master of Puppets. Chceš tam vidět, jo? Hodně. No, víš, co zaspívej? Tu od Queenu, tu Pornography Girl, nebo jak se to jmenuje? Jo, od Queenu. No, od Queenu Pornography Girl. No. Víš co? To je od Queenu, ne? Tady někdo nic nespívá. Teda někdo nic nespívá. Jo, kdo by se rozpíval, vole. Hele, kde je Láďa vlastně? Ale... Láďa jde na kole, vole. Milane, No? Láďa jde na kole. Jo. Láďa je tlustý, Láďa je tlustý, Láďa musí jezdit na kole. To je dnešní koncert odhraje bohužel bez nás. Na kole. Už jel napřed. Kolik to máme být? 7. Kolik je? 7. Je dobrý to. A co, vyhrajete letos? Vyhrajete nebo nevyhrajete? Vyhrajem. To je jedinečný. To tam taky jeden, tyhle. Thank you. Jsi natočil, víš? No, musíme se rád fotí a točí, hlavně mazlí. Hlavně mazlí, co?